Kunovice a Zlín od sebe dělí vzdušnou čarou jen asi 30 kilometrů. Tomu také odpovídá atmosféra interligového derby. Navíc v neděli se obě družstva utkala v přímém souboji o záchranu. Pokud by uspěly Kunovice, přiblížili by se k rivalovi na jediný bod. A navíc v závěru soutěže měli relativně příznivější losování než jejich soupeř ze Zlína. Pouhých 6 střelených branek ve druhém poločase nemohlo házenkářkám Kunovic stačit k úspěchu v klíčovém derby se Zlínem. Poločasové vedení 12-10 kunovická děvčata snadno promarnila. Úvodních 13 minut druhého poločasu totiž nevstřelila ani jednu branku a kritika zákonitě padla i na ty nejzkušenější. Chyby, které vytvoří Martina Protka jako zkušená hráčka, která tady měla být posilova ve 3 zápasech, nedala ani bránu, jako tak to je asi hodně špatný. Ta sehranost ostatních spojek trošičku vázla, takže to si myslím, že nám nahrálo. Zlín nakonec v derby zvítězil 21-18. To pro něho znamená jistotu záchrany. I přes ekonomické problémy tak z elitní ženské mapy nezmizí město s vynikající házenkářskou tradicí. Já doufám, že příští rok na tom budeme zase o něco líp, aby jsme tam nemuseli tímto zápasem tak dřít a dřít. Kunovický smutek ze sestupové definitivy je pochopitelný. I tady až na výjimky dostala interligovou šanci nová generace perspektivních mladých házenkářek. Tak mladé týmy, které jsme mi pouštěli na hřiště, si nikdo asi nedovolil a my jsme sehráli spoustu krásných zápasů, dobrých partií a bohužel bez finále.